Desetičlenná krajská porota soutěže Vesnice roku kraje Vysočina vyrazila v pondělí 27. května na 500 km dlouhou cestu po 15 přihlášených obcích, které letos bojují o titul Vesnice roku. Porota hodnotí přihlášené obce v oblastech, jako je společenský život, aktivity občanů, podnikání nebo přírodní prvky a zeleň v obci. Výsledky oznámí komise nejdříve ve čtvrtek 30. května. Vítězná obec postoupí do celostátního kola. Muzeum Vysočiny Jihlava se dostalo na seznam výzkumných organizací. Je tak teď zapsáno po boku fakultních nemocnic, výzkumných ústavů a institutů nebo univerzit. Agendu spojenou s vedením seznamu má v rukou Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. Díky zápisu na seznam výzkumných organizací se muzeu otevírá cesta žádat o finanční prostředky na podporu výzkumu a vývoje. Lesní stezku v jihlavské zoo proměnili zábavně naučné prvky o přírodě. Ty potěší zejména děti. Zapojovat smysly a procvičovat mozkové závity budou na autorských prvcích s krásnými ilustracemi české divoké přírody, které pocházejí z dílen lesního světa. Ilustrované interaktivní prvky lesního světa se nedávno objevily také na kilometr dlouhé naučné stezce Stará plovárna, která prochází jeho východní části města. Návštěvníci mohou dokonce vycházku spojit s návštěvou zoologické zahrady. V pátek 31. května se v lesoparku pod židovským hřbitovem v Humpolci slavnostně otevře nové discgolfové hřiště. Sportoviště bude volně přístupné široké veřejnosti. Discgolf je fyzicky i finančně nenáročná aktivita, kterou si může vyzkoušet opravdu každý. Stačí jen speciální disk podobný frisbee, který bude k zapůjčení v humpoleckém infocentru na Havlíčkově náměstí. Disk se během hry hází do speciálních košů neboli jamek, které mají různé délky a tvar. O víkendu si přišli na své nadšenci starých historických traktorů. Letošní šestý ročník v Jabloňově na Velkomeziříčku přivítal nejrůznější typy traktorů, speciály, prototypy, pásáky, manipulátory české i zahraniční výroby. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.